Takže my jsme se dostavili vlastně do jedné lokality tady z důvodu zdokumentování čištění spalinové cesty za použití komínové frézy Weller. A požádali jsme pana mistra Kovnického, pana Šťavíka, aby nám řekl něco vlastně k nařízení vlády 91, k ustupování, vypalování komínu a používání tohoto doplňku. Ano, takže prakticky dneska už se nevypalují komíny, protože to bylo strašně složité, muselo se to nahlásit aspoň 14 dní dopředu na hasičský záchranný sbor. Když se to vypalovalo, tak se to vypalovalo 2 hodiny před západem slunce, museli být u toho 2 dobrovolní hasiči s hasicíma přístrojama, kdyby náhodou z komínu vyletěly liše, aby se dalo v případě to uhasit. Dneska už je moderní prostě frézování komínu, kde prostě se připojí fréza na jeden konec vrtačky, jo, která vrtačka točí a řetízky se točí v komíně a odstraňují dehet. Nacházíme se teď momentálně na půdě rodinného domku, kde je komín, který je prostě zarechtovaný dost, jak uvidíme. Čistili jsme ho kartáčem ocelovým, kde vůbec nešlo jako strhnout ty dechty, takže musíme přistoupit k frézování té dechtu, kde pomocí komínové frézy od firmy Weller, nevím, jak se přesně jmenuje. Weller fréza, ano. Ano, komínová fréza, takže se pokusíme strhnout jako ty dechty, protože aby nedošlo k požáru v komíně a nedošlo k požáru stavby. První si uděláme kontrolu spalinové cesty, jak vůbec vypadá v komíně ty dechty pomocí komínové kamery. Takže vložíme hlavičku. Hlavička teda ty kamery musí být asi teda otočná, doporučujete otočnou hlavici. Jasně. Z jakého důvodu musí být otočná? Takže aby bylo vidět na všechny strany v komíně. Takže já tam vložím hlavici a pomaličku pojedeme dolů vlastně a zjišťujeme stav té spalinové cesty. Jo. Jak to hodnotíte? No, je to dost zarechtovaný. Říkám, měly by se ty dechty jako prostě strhnout dolů, aby nedošlo k tému požáru. Tady, když vidíme, tak tady už je prostě jenom začouděný komín nebo prostě znečištěný odsazí a odsud prakticky ten komín je zarechtovaný, takže od sopouku nahoru. Takže teď jsme si udělali kontrolu komínovou kameru spalinové cesty, jak je komín znečištění dechtama, takže si nachystáme komínovou frézu. Když máme dopředu nachystaný jakože řetízky na průměry jako komínu. To znamená, že na každou tu spalinovou cestu nebo na každý průměr toho komínu máte už připravený řetízky, ano, řetízky, dopředu, aby jsme se nezdržovali řezáním, stříháním a takto. Takže komín má nějakých 170 mm v průměru. Když je zadechtovaný, nános usazí, takže bychom to zkusili první tímto. Tady jsme měli průměr 180, takže bychom to zkusili vyfrézovat jako průměr ten 180 a zkusíme strhnout. Potom dáme zkusit větší na těch 200 mm. Takže neděláte to na čisto jedním tím průměrem, ale děláte to na několik vlastně. Ano. Takže tady máme v podstatě druhý konec toho bovdenu, který je upnutý do vrtačky. Vrtačka musí mít parametry, to znamená těch minimálně 800 otáček, jak říkal pan mistr, a k tomu teda musí mít těch 1000 až 1200 W a hlavně pomalý rozběh, aby se nepoškodila kluzná spojka. Takže začneme tomu zpracování.
Skončili jsme první fázi frézování od spodu, od sopouchu po komínové dvířka. Tady můžete následovně vidět, jak je to vyfrézovaný. Pokud jsme skončili, tady prostě pokračují nahoru dechty. Po první fázi tého frézování od spodu po komínové dvířka na půdě bychom měli teď jít důle ke komínovým dvířkám, patě komínu, aby vybrat dechty. Výběr dechtu. Tohle je jeden z kýblů plných, který komenický mistr vynesl vlastně po frézování jenom té spodní části. Celkem jich bylo 8. Úžasně. Takže teď se dostáváme v podstatě k tomu, že spalinová cesta je vyčištěná a podíváme se na rozdíl, jak to vypadalo vlastně před použitím té frézy a po vlastně odfrézování toho dechtu. A je teda ten rozdíl je úžasný, protože je to téměř čistý, nebo dá se říct, že to je čistý.